Jestli skoro jdeš, že řekneš pojď dát voďára, tak dostaneš granáta. Hej, ty nefotíš, kamo. Ne. Jenom natáčá. Takže já nechci. Ještě Neblbec. Já mám bolehla, vole. Už nechci. Ne, už nechci. Podejte mi ten pytel, vole. Tady nějaká... To je moje. To je tvůj. Jo. Kde mám tam? Co to je čí? To je kvalitní video. Kolik ořechů? Čí to je? To je tvoje. Jensku, to je tvoje. Panulo, ty mrtko, vole, jedna zasraná. Ty jsi sebral mikinu. To se pak klepá. Já jsem po ně chtěl, vole, stát. Zbudit tě, ty řekneš, co je, dej mě mikinu. Úplně kamo, ale vytral jsem se na to, vole. Říkám, já jsem měl jak krokodýl s těma zubama, vole. Kamo, já jsem byl to samé, mě ta mikina vůbec nepomohla. Jo. To by taky nepomohlo.